Projekt Zlín v pohybu představuje kampaň, pomocí které se lidem snažíme přiblížit dopravní problematiku města. Také chceme motivovat k většímu využívání městské hromadné dopravy, pěší dopravy anebo cyklistické dopravy. Aktuálně až do konce srpna probíhá na podporu projektu na náměstí Míru výstava. Ta se snaží na 16 panelech ukázat lidem srozumitelnou formou dopravní koncepci Zlína. A připomenout, že jen automobilová doprava nestačí, že je nutné zaměřit se i na jiné možnosti pohybu po metropoli. Lidé také mohou nově shlédnout i videospoty, ve kterých akci podpořili známé osobnosti. Já jezdím na kole ráda, proto mi kopečky nevadí. Jsem rád, že cyklistika je trochu namáhavá, aspoň si můžu cestu do práce trochu zasportovat. Podařilo se nám pro účinkování v nich získat jak známé osobnosti ze Zlína, tak i řadové občany a ty videospoty vlastně se snaží taky propagovat nebo vyzdvihovat pozitiva pěší dopravy, městské hromadné dopravy a cyklistické dopravy. Zlín v pohybu vyvrcholí v pátek 4. srpna na náměstí Míru cykloakrobatickým vystoupením. Potom účastníci vyrazí na kolech na 20-kilometrovou projížďku po městském okruhu.